Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 5, nadepsanou A5, a začneme prvním cvičením. Tak, pojďme se na něj podívat, teď si ho tak prohlížím. Ono to cvičení vypadá podobně jako cvičení na předchozí a ještě předchozí stránce. Tak víte, co? Zkusíme to. Přerušíte si video a zkusíte to úplně samostatně. Nezapomeňte přečíst pozorně zadání. Tak se do toho dejte, držím vám palce. Hotovo? Nejdřív jste udělali. Ano, přečetli jste si zadání. Počítej. Výsledky příkladů, které jsou větší než 12, vybarvi žlutě. Aha. Zadání se dvěma úkoly. Tak tady je jeden, vypočítat. No a potom ještě vybarvovat žlutě podle toho dílčího zadání. Tak jdeme počítat. Já budu říkat příklady a vy rychle říkejte výsledky. Máte to před sebou napsané. 12 plus 7. 19. 20 minus 8. 12. 11

13. 13 plus 3. 16. Tak a teďka to stížím, budu jenom rozsvěcet příklady a vy výsledky. 10. 20. 16. 10. 10. 8. 19, 10, 19, 16. Tak, nebudeme hnedka kontrolovat. Ne, ne. Teď jsme udělali jenom tu první část. Žlutě. Větší než 12. Takže když tady si najdu tu 12, tady. Takže všechno, co je vpravo, 12. Tak. První sloupeček. 19, 15. Druhý sloupeček. 18, 18. Jo, pozor, vy jste mě tady říkali ještě 15, já jsem to přeskočil. 13, 16. Větší než 12. Mhm. 20, 16. Dobrý. A tady. 19, co ještě? Ještě jednou 19 a 16. Fajn. Tak a teďka to řešení máme. Všude zelené a žluté nám také pěkně svítí v řádcích. Výborně, zvládli jste to opravdu samostatně a máte jak výsledky, tak to žluté zabarvování správně. No tak to velká gratulace.